Tak zdravím všecky, dalšího videa. Vítám vás u videa u příkazového řádku a dneska budeme dělat tu dvojku. Když si otevřem zase příkazový řádek, ten už máme dokonce i tady. A proberem třeba příkazy, třeba skenování sítě příkazy net. Třeba napíšem, co chceme teda. Třeba net growth, to není, ale v počítač není v stém, takže to není v doméně. Tak by to neměl, tak by to mělo říct. Tak. Zkusíme třeba net user. Uživatelé, takže tu je administrator, testovací user, satiex tambor, což tam, že to patří do toho administratora, hostuje a obyčejný uživatel test testuser. Tak. Třeba net. Z are by mělo být sdílené položky. Jaké jsou? Ano, to jsou naše sdílené položky. Pak můžeme třeba skenovat počítače v síti. Net. Vf. Měl by se nám zobrazit počítač v síti. To jsou naše počítače v síti, které tady jsou. Tady to jsou asi ty základní příkazy, ne? Tady toho vidíte, máte více. Třeba net local group, můžeme zkusit příkaz. Local group. Něco špatně. Net. Local. Group. Takže jo, tady host. User. To jsou účty. Přístup ze sítě. Tak vidíte, tady těch příkazů máte, když dáte třeba net help, nebo jenom příkaz net, tak se to zobrazí, nebo net help. To jsme si ukazovali, že můžeme zjišťovat, které příkazy můžeme používat. Tak určitě znáte příkazy pro změnu hesla, net user. Pokud jste administrator, nemusíte mít nouzový režim nic, prostě spuštěného i nouzovým režimu, to myslím, že odepírá už se obyčejný uživatel, anebo se nouzový režim zakazá. Zakazuje, tak máte zvědičku a můžete zadat net user, třeba administrator, ten je zakazaný v defaultním stavu, administrator, zvědička, a nastavíme mu nějaké heslo, třeba 1, 2, 3, tak úspěšně vidíte, heslo bylo pod bylo úspěšně dokončit, protože tady jsme jako administrator přihlášení, jako uživatel. Jsme jako uživatel, takže obyčejně jako administratorské skupině, tak nám to prošlo. Tak můžeme změnit heslo druhému uživateli bez znalosti jeho původního hesla. Víte, tady to i dokonce ukazuje, které parametry můžeme jí zadat, takže když zadáte nějaký chybný příkaz, tak můžete zjišťovat svoje parametry. Takže to bylo dneska díl o příkazech net user, teda celkově příkazech net. Takže příště budeme další video. Takže doufám, že vám toto video pomohlo, nebo nějak jste se poučili, tak že lajkujte, komentujte. A sdílejte, případně přidávejte se k odběru, protože videa budou další a budou čím dál víc zajímavější a čím dál to bude lepší, vždycky je co zlepšovat. Takže vám děkuji za vaši sledovanost a